Dobrý den. Dobrý den, pane doktore, já vás zdravím. Já mám na vás velmi jednoduchou otázku. Proč se domníváte, že by aplikace Braimondo mohla pomáhat lidem s neurodegenerativníma onemocněními? Neurodegenerativní onemocnění jsou chronické choroby, které postupně progredují a nemáme pro ně dobrou léčbu v současné době a asi ani v krátké budoucnosti nebude cenově dostupná léčba, která by vlastně vedla k prevenci těchto chorob. A právě cvičení mozku, jako je podobné, jako je Braimondo, tak ukazují, že mají pozitivní dopad na trénování mozku a ten mozek potom funguje podobně jako svalové buňky, že musíte pravidelně trénovat a zkoušet svůj mozek a vystavovat ho sérii nějakých cvičení, abyste ho udržovali v kondici. Já vám velice pěkně děkuji za váš názor. Naschledanou. Díky, naschle.